Bradavický hrad a jeho přilehlé pozemky jsou plné skutečně zajímavých postav, tvorů, ale i míst, která může student či jakýkoliv jiný obyvatel hradu navštívit. Vzhledem k rozloze školy a školních pozemků je takových míst skutečně spousta. Vybrat ty nejlepší do dnešního dílu Magické sedmičky tak bylo velmi těžké a je jasné, že se ve spoustě bodech neshodneme. Budu tak rád, když mi napíšete, které místo v Bradavicích máte nejraději vy a chtěli byste ho navštívit. Než se do žebříčku pustíme, jen upozorním, že zahrnuji pouze místa, na která studenti nemají vyloženě zakázáno chodit, jako je třeba zapovězený les. Zahrnuji ale místa, na které se mohou podívat jen za určitých okolností. Také nemůžeme počítat třeba vesnici Prasinky, do které studenti z Bradavic mohou cestovat, ovšem najdeme ji mimo školní pozemky. V komentářích na komunitě se často objevoval názor, že dnešní video by mohlo být o tajných chodbách a místnostech v hradu. To se mi velmi líbí a pokud byste takové video chtěli, zkuste u tohoto videa dát alespoň 3000 lajků. Teď už se pojďme podívat na můj výběr 7 nejlepších míst v Bradavicích. Jezero. Myslím, že tuhle součást školních pozemků si většina studentů nejvíce užije hned svůj první večer, kdy do Bradavic dorazí. Pro prvňáčky je totiž připravena plavba přes jezero, ze kterého je nádherný výhled na celou budovu školy. Tento zážitek si už jindy pravděpodobně nevychutnáte, protože od druhého až do posledního ročníku byste do školy měli cestovat pomocí kočárů a testrálů, kteří je táhnou. Nutno ale uznat, že zážitek z prvního večera nemusí být vždy zcela pozitivní. Když Harry nastoupil do čtvrtého ročníku, počasí první školní den zrovna nevyšlo, a tak všichni prvňáci dorazili do školy promáčení až na kost. Nejvíc asi Dennis Creevy, který dokonce do jezera spadl. I jindy je ale jezero příjemným místem k odpočinku. U jeho břehu je v létě chladněji a celkově se v jeho blízkosti velmi dobře lenoší, když to počasí dovolí. A vlastně i učení či procvičování kouzel může být v jeho přítomnosti o něco příjemnější než stejná činnost v učebně. Další zvláštností jezera je i to, že jej obývá komunita jezerních lidí, se kterými se ovšem studenti za běžných okolností nesetkají. Kromě jezerních lidí se v jezeru ale pochopitelně nachází i spousta dalších vodních, kouzelných i obyčejných tvorů, což samozřejmě pomáhá učitelům, pokud chtějí nějakého takového tvora svým studentům ukázat a představit. Myslím, že málo který fanoušek Harryho Pottera by odmítl pozvánku na úvodní plavbu po jezeru. Famfrpálové hřiště. Atmosféra během zápasů Famfrpálu bývala, je a bude velmi strhující i pro ty, kteří si jinak o tento populární kouzelnický sport nezajímají a jednoduše dokáže strhnout i nestranné diváky. Kolem hřiště jsou totiž rozmístěny četné vysoké tribuny, které se několikrát do roka zcela zaplní diváky ze všech kolejí a učitelského sboru. Ti se tam pravidelně vydávají sledovat zápolení kolejních mužstev. Famfrpál se v Bradavicích bere opravdu vážně. Dostat se do kolejního mužstva je obvykle velmi prestižní, obzvláště pokud se vám to podaří v mladém věku. Výsledky zápasu navíc ovlivňují i body ve školním poháru, takže rivalita graduje i z tohoto důvodu. Famfrpálové hřiště je ale nejdůležitějším místem školy především pro samotné hráče. Díky tréninku na něm stráví mnoho hodin, aby zdokonalili techniku a taktiku připravenou na dalšího soupeře. Na tréninky se pochopitelně můžete za jistých okolností zajít také podívat, pokud vás tedy nevyhodí kapitán mužstva v domnění, že mu chcete okoukat taktiku a prozradit i soupeři. Obecně je ale Famfrpálové hřiště monumentální stavba. Vysoké tribuny, branky a rozlehlé hřiště, to všechno působí úžasně. Osobně bych velmi rád vyrazil alespoň na jeden zápas školní ligy, ovšem nevím, jestli je třeba nějaká permanentka nebo tak. Knihovna. Možná vás tato v uvozovkách obyčejná místnost v tomto žebříčku překvapí. Věřím ale, že po krátkém vysvětlení jistě pochopíte, proč jsem ji do videa zařadil. V Bradavické knihovně se ukrývá obrovské množství knih a učebnic všeho druhu, které rozhodně stojí za prozkoumání. Budete se sice muset chovat naprosto tiše, jinak vás knihovnice školy Madame Pinceová z knihovny vyžene, pak ale dostanete možnost si přečíst cokoliv, pokud tedy máte přístup do oddělení s omezeným přístupem. Můžete se sami vzdělávat téměř v každém odvětví magie, s výjimkou té nejčernější, kterou Albus Brumbál z knihovny přemístil do jeho pracovny. Knihovna prostě obsahuje obrovské množství informací o světě čar a kouzel, ke kterým se možná jinak nedá vůbec dostat. Myslím, že každý z nás by si v knihovně našel nějaké dílo, které by ukojilo naši zvědavost, alespoň na nějakou dobu. Pak bychom mohli sáhnout po dalším. Společenská místnost. Vybrat jednu ze čtyř je samozřejmě nemožné, proto jsem tento bod pojal všeobecně. Každý z nás by totiž určitě nejraději navštívil jinou ze čtyř možných místností, ba dokonce by třeba raději navštívil společenskou místnost jiné koleje, než do které patří.
Do všech kolejních místností je třeba se dostat pomocí předem známého způsobu, se kterým jsou studenti obeznámeni první školní den. Studenti Mrzimoru mají zvukový signál, Zmiozel a Nebelvír používají heslo, které se pravidelně mění, a Havraspárskou věž střeží otázka, kterou musí vstupující osoba správně odpovědět. Když překonáte tuhle nástrahu, dostanete se do místností plných křesel, stolů a dalšího nábytku, kterou mohou studenti ve volném čase využívat. Každá z místností má však zcela jinou atmosféru a vzhled. Nebelvír a Havraspár mají místnosti ve věžích. Havraspárská je vzdušnější a prostornější, Nebelvírská zase o něco útulnější. Dvě další společenské místnosti se naopak nachází v podzemí. Mrzimor má vstup do místnosti u kuchyní a jejich komnata tak většinu místnosti podzemí má, ovšem u stropu jsou okna, ze kterých jde vidět na školní pozemky. Za to Zmiozel, který má společenskou místnost za zdí ve sklepení, má ve své místnosti nezaměnitelnou atmosféru zeleného světla díky tomu, že se nachází pod jezerem. Je opravdu jen na vás, do které byste se nejraději vypravili. Velká síň. Kdybychom měli možnost do Bradavic skutečně chodit, tuto místnost bychom navštěvovali pravděpodobně každý den. Slouží totiž i jako jídelna. Jinak je ale Velká síň natolik fascinující místnost, že vám to rozhodně nebude vadit. Její největší zvláštností je rozhodně strop, který vypadá jako skutečné nebe, ale i jinak je místnost plná dalších zajímavých věcí. Kromě čtyřech kolejních stolů a stolů pro učitele se v ní nachází i velké počítadlo kolejních bodů, které studenti obvykle denně kontrolovali, aby si ověřili, jak si jejich kolej stojí ve školním poháru. Kromě toho si ale především ve Velké síni u svého stolu vychutnávali pravidelně snídani, oběd i večeři. V této pravděpodobně největší bradavické místnosti se pochopitelně uskutečňují všechny slavnosti hostiny. Ty bývají třeba na začátku školního roku, na předvečer všech svatých či na Vánoce. V tato období je Velká síň navíc tematicky vyzdobena, takže v ní poletují halloweenské dýně a svíce a o dva měsíce později je pak plná vánočních stromů, girland a dalších vánočních dekorací. Na konci školního roku se pak Velká síň oblékne do jiného kabátku naposled. A to do barev koleje, která ten rok vyhrála školní pohár. Pracovna ředitele. Za běžných okolností se ve škole nechcete podívat do ředitelny. Smrdí z toho nějaký problém. V případě Bradavic by bylo ale naprosto úžasné podívat se do této místnosti, kterou běžně studenti navštívit nemohou. Zakázáno to ale vyloženě nemají, jen si neumím představit příliš mnoho okolností, kdy mají možnost se do ní dostat. Našli bychom v ní třeba dříve zmíněné učebnice s černou magií, kromě nich ale i celou další řadu spisů, které má běžně k dispozici právě jen ředitel školy. Kromě toho se tam nachází například bradavická myslánka, tedy nádoba umožňující třídění a prohlížení starých vzpomínek. Ty se mimochodem v hojném počtu v ředitelně také nacházejí. Mimo to jsou zdi posety obrazy bývalých ředitelů školy, které s vámi mohou komunikovat a prozradit vám spoustu věcí, které si jen tak někdo nedoslechne. Krom toho všeho jde taky o velmi hezkou místnost, kterou by si většina z nás chtěla jistě prohlédnout. Komnata nejvyšší potřeby. Asi vám bylo jasné, že tohle místo je pro mě a věřím i pro vás tím nejlákavějším, které škola Čar a kouzel v Bradavicích nabízí. Nebo možná nabízela, kdo ví, jak místnost dopadla po zložáru. Každopádně do té doby šlo o komnatu, která vám byla schopna splnit téměř cokoliv. Potřebovali jste na záchod, byla plná nočníků. Potřebovali jste něco schovat, byl z ní ohromný sál plný všeho harampádí. Tento problém se totiž stává celkem běžně. Možná ale i právě proto o místnosti tolik lidí neví. Obvykle ji totiž objeví náhodně, právě v momentě, kdy něco urgentně potřebují a právě proto se komnata objeví. Pak, když ji hledáte bez oné bývalé potřeby, už se pochopitelně neukáže a tak na ní časem spousta studentů zapomene. Za normálních okolností se její vstup nachází v 7. patře naproti gobelínu Barnabáže Blouznivého. Ovšem byly případy, kdy se její vchod přesunul, aby studenti mohli z místnosti ven. Komnata je schopna se zaplnit čímkoliv, co potřebujete, a čím více se jí věnujete, tím více jste schopni jí přizpůsobit svým potřebám, což bylo hezky vidět při akcích Brumbálovy armády. Do komentářů mi určitě můžete napsat, jak byste komnatu nejvyšší potřeby využili vy. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsem se pokusil vybrat 7, alespoň pro mě, nejlepších míst v Bradavicích líbilo, a pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte na like a odběr a případně můžete kanál podpořit přímo přes tlačítko připojit se. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.